děti. Za devatero horami a devatero lesy se rozkládalo malé, ale významné království. Stop! Takže si to vezmeme ještě jednou a trochu svižněji, ano? Milé děti, za devatero horami a devatero lesy se rozkládalo malé, ale významné království. V něm vládl král Mikrofon, který se tak jmenoval proto, že místo žezla měl úplně obyčejný bezdrátový mikrofon. Jedna, dva, slyšíte mě? Jedna, dva, zkouška žezla. Jeho ženou byla královna obrazovka, která se tak jmenovala proto, že byla trochu, jaksi, širší, jak se říká při těle. Že já už jsem zase přibrala nějaké ty palce navíc. Kdybych aspoň byla více plochá. Ti dva spolu měli dcerku. Kačko, komunikačko, princezno komunikace. Jednoho dne se v království zjevil muž zvláštního zemějšku i chování a požádal krále Mikrofona o ruku princezny komunikace. No a tak si myslím, že by ten náš sňatek byl výhodný pro obě dvě strany. Co ty na to, princezno komunikace? Nikdy, nikdy to mě radši zavřít do té nejvyšší věže, bez jídla, pití a společnosti. Tak toho budeš velice litovat. Proklínám tě, princezno komunikace. Strach to, co ti dělá tím, čím jsi, a díky tobě se ztratí veškerá rozumná domluva v tomto království. Čaroděj Reprák se kdysi jmenoval Reproduktor. Ale protože se pořád vztekal a zlostil, postupně se mu stahovala písmenka, až se s ní stal Reprák. A odmítnutí princezny komunikace rozčílilo natolik, že jí zaklal tak, aby ztratila řeč i sluch. A začaly se dít věci. R. R. A teď dohromady. Azor. A teď to druhé slovo. Kdo ví, co je tady napsáno? Ano, Eliško? A ještě dvě jablka a půl kila bicule. Co prosím? Bicule. Bicule? Ne, bicule. Co je to ta bicule? Co máte pořád s tou biculí? Já vám říkám bicule. Děláte si ze mě dobrý den, nebo co? No dovolte, vy si ho děláte ze mě. Slyšeli jste to? Jestli nemáte nic jiného na práci, než jenom zdržovat, tak zaplaťte, ať už vás tu nevidím! Co jste to říkal? Dělá, že nerozumí a ještě se ze mě bude utahovat. Tak to tedy ne, vy hokináři. Nechte si to vaše zboží, já už ho nechci. No tak to tady ne, objednal jste si, tak zaplaťte. Tak co, doktore, jak to s ní vypadalo? Musím říct ze vší vážností, vaše veličenstvo, že se princezní stav absolutně nezměnil. To chcete říct, že je to s ní pořád stejně špatné? Přesně tak. Vaše veličenstvo, nevím, zda jste slyšel zprávy z království. Jak jste to myslel, doktore? Mezi lidmi se šíří nepokoje, zmatek a panika. Lidé se nějak nemohou dohodnout. Pletou se slova a písmena. Nikdo neví, jak to celé skončí. Myslím, že byste měl vydat prohlášení. Jaké prohlášení? To musíte vědět vy. Vy jste král. Mezitím byla princezna komunikace ze strachu před další pomstou čaroděje Repráka ukryta do zimní zahrady ve vysoké věži. A proto nařizuji, že kdo zachrání
princeznu komunikaci a celé království od absolutního komunikačního zmatku, sem bude štědře odměněn. Podpis, titul, však už to znáte. Jen aby se někdo našel. Však víš, jak to s těmi zachránci v pohádkách bývá. Ale vždycky se přeci někdo najde, no ne? Se zachránci v pohádkách to opravdu nebývá jednoduché. Ale v téhle pohádce bylo všechno úplně, ale úplně jinak. Na vědomost se dává, že náš král Mikrofon třetí dá štědrou odměnu tomu, kdo zachrání naši princeznu. Co píšou? Ale, že půjdeme zachránit princeznu od vedle. Kde jsou? Kde všichni jsou? Neříkal jsem to, má drahá. Zachránci jsou na draka. Kdyby na draka, tak bych jim ještě fandil. Na kočku jsou. Klid, manželi, klid. Rozčilováním si nějak nepomůžete. A navíc vám zase stoupne tlak. Stoupne tlak? Ujišťuji vás, má nejdražší, že kdybych byl papiňák, tak bych už dávno explodoval. Vaše veličenstvo. Dobře, že jdete, doktore. Mohla byste prosím jeho královskému veličenstvu změřit tlak? Nepočkal by to chvíli? Nepočkal. Jsem těsně před výbuchem. Vaše veličenstvo, na zámek dorazili zachránci. Zachránci? Proč jste mi to neřekl dřív? Jasná z vás budu mít infarkt. Jestli se neuklidníte, tak ano. Váš krevní tlak právě překročil všechny myslitelné hranice. Drahý, prosím, jsem moc mladá na to, abych byla vdova. A navíc, víš, že to v pohádkách bývá na draka nejen se zachránci, ale také s druhými manželi. Přece nechceš, aby komunikačka měla nějakého zlého otčíma. Máš pravdu, drahá, hned jsem klidnější. Tak kdo jsou ti zachránci? No, to je právě to. Vaše veličenstvo, jsou to děti. Děti? Děti. Kolik? Jak staré? A jak můžou děti zachránit princeznu? Drahý, někdy děti mají víc sil než ten nejudatnější dospělý. No tak tu školku puste dál. Princezno, vstávej a pojď s námi ven.
Je tam krásně. To je marné. Neslyší vás. Ztratila řeč i sluch. Holčičko moje, ty nás slyšíš? Ale mluvit nemůžeš. To nevadí, i tak je to skvělé. Skvělé? Co je skvělého na tom, že má dcera nemůže mluvit? Vaše výsosti, trocha pokory by vám nezaškodila. Ahoj, princezno, jak se máš? Nemluvíme, co? A co takhle? Jak se máš? Jo, půjdem spolu ven. Výborně, jsi šikula. Slyšeli? Princezně se vrátil hlas? Nebo se mi to jenom zdálo? Nezdálo, tatínko. Holčičko moje. Víte, že i já jsem když si hrávala na flétnu? Madra. A komunikačka umí docela slušně na klavír. Co kdybychom uspořádali společný koncert? Tu znakovou řeč se musím také naučit. Vypadá jako velmi užitečná věc, která se mi může ještě hodit. Rád vás budu učit, králi. A tak bylo království i princezna komunikace zachráněni. Inu, od dávných časů platí, že hudba dokáže mnohdy vyjádřit více než slova a i malé dítě ví, že kolik jazyků umíš, tolikrát si člověkem. Stop! Pro mě dobrý, co ty? Jo, v pohodě! Takže... Nezapomeňte vrátit kostýmy a rekvizity a sejdeme se na dotočnou. Počkejte, já si vás chci vyfotit.